Já jsem to právě dal. Nejčas najistil, já jsem to prostě kámo dal, já jsem tam mafet a tyhle pokračujeme dálej. Oh, let's go. Jo! Byl tak telegram z ruinu. Co? Moji právě už tě viděli a ty si nepomohl prostě dát peníze. To není to asi jenom peníze. A toto bylo nějaké nedorozumění velké. Myslel jsem si, že si někdo toho prostě neznáš, pavuku, sem. Dobře. To je člověk, který prostě, který se... A toto. To je člověk, který pítal tvou dušu. Asi měli tam jestli někdo někoho s jináčkým tričkem. Co ti tam jestli jináčkým tričkem s průžkama? Promiň, na toto nic. Můžeš se kdykoliv dojít. Pomožem ti. A robí si pí***u sebe. Nerob si jako... Běda ti. Ber si a... No. Och, paráda kámo, se to dal, hej, ty věřím. Ty vole, já. Je to tak, kámo, v pacifistě dohrál jsem bufeta, pokračujeme. Ahuhuhu. No to fan. No však chce to dohrát, to už mi to rošlo, že to je fan. Tedy keď se prošlo, že to je fan. Kámo, je to tam, hej. Je to tam. Počuvaj, tu jsem někde už. Tu je ten triple metal, že v tom oblečku triple. Joj, kamaráde, to je ještě horší ty oblečky, víš. Já bych si zjistil, že to je fajn na stole, než to. Kámo, dlouho jsem nehrál Undertale, ty vole, to jsem netočil. A jsem prostě staklý tady, všude to je také lehké. Kámo, jsem nevěděl, jak to dohrát. Stačilo ta stát dávat spéra. Bum, já jsem si prostě myslel, že já jsem nedal těch peníze v těch ruinách, takže jsem si myslel, že prostě já nevím, na co jsem čekal, kámo. Já jsem si myslel, že to prostě musí spravit iba tak, že si koupíte Doru tam, teda že tam donete ty peníze, tam přispějem, oni mi dají Doru. A že to všechno, když se tady, tak pre ňu zjímte Doru a tak to jde. Já jsem si myslel, že jsem to iba tak, a to nemusíš. Stačí to prostě spérovat a prostě potom dorazí ten telegram. Karikár, ty vole. Kámo, let's go, jsem šťastný, hej, jde pokračovat. Já to normálně natočil, ty vole, měl jsem strašnou chuť to dohrát a všechno jako už to, už co mi zbývá. Jdeme hrát do nabyšího saveu. Může to být moja pravá láska. Máme lásko. Já to skipnu nějak. Ty věci to lepotím. Jak jsou vidět. Strašně smutné. Zemreš. Ne. Pláč a pláč. Sám se nic nepříklad. Je tato spal tak, je to co tu. Strašně smutné. Strašně smutné, že do toho tam jdu. He, well, to ty jsi debil skapatý, debile. Čau. No? Oh no! What the shall I do? Láska byla v nějakej náplasti, či prostě sádry byla castovej, to asi bude sádry. Sorry, co to je? Takže mi vpadl za dali ty oči, ty po jaké tu dám já ideš ty hajzle. Kam toto bych mohl zkusit vyhrát, ani to nejde. Correct has its own sadistic function. 100 rooms ago. Ne, kam. Já jakože v soudy ještě. Because if you don't get it three authority. Co asi nikdo nedal. Idete si ty herátec. Lapurlov, ježiš, dobré. Kámo, dělaj. To se nedá, hej. The fuck. So sorry, looks like you're out of time. No, ukáž. To se vlastně čo stane, Alfi se nedojde na scénu. You're closing in. Posaž se, debile. Any minute now. Robotic off. Watch out. Firewall, jaj. Fíjde válka. How could this happen? Foilet. Gerbite. Jo, foilet. To pojď. That's right. Come up, track. You have already. Že si neprhá jezorský špinový zaklatý. Nikdy na náš nemáš. Aj zahodu nás nemáš. Alfi Starlink. Hey, Starlink. The monster is me. Co? Žičil se. To odkedy se toto... To tu je si fight? To odkedy? Hej. No, to je posledná Young Butter. No. A press it.
Tak. Yellow. Selka. Já vím, že to je pacifizát, to se to sady se stane. Tuším, doufám. Oh, oh. You defeated me. How can this be? You were stronger than I thought. A to co? Jo, tady ne. To je také lehké, já se sal lekel, už bože. No, já určitě jsem, já jsem opítel. Samozřejmě, jaká opět, úplně nikoho pomocí, já jsem od celého dál. Co? Ty jsi byl ten, co nám bylo všecko. Cool, co? Co, já určitě jsem bylo co asi program for your phone, no jasné. Hej, toto možná bude snít divně. Můžu ti zpovídat, či to něco přeruší, nebo něco. Když jsem tě pozdál, tak jsem... Nemusím se rád moc. Dost dlouho se prostě zacítil, jaký by se byl prostě debil. Ha, to přeložit, kámo. Je mnutý na hlavy, jaký by se nemohl prostě robit cokoliv bez... Bez toho, aby se prostě každého dodrdoreho. Všechno to nebylo. Ale... následovat prostě je také to... Guiding... Ale... Jasné, včera se zjistil, jsem strašně lepší. Takže dík. Dobré už. To je také dlouhé kávo. To se měl hledat dodat, co ti drbe? Safeík někde? Co tady vlastně se zabudl úplně? O, to se tady zpátky. No jasné. Jsme v výtah. On se jakoby jsme rozdělil, jak nás to má, protože to nahýluje. It's you can. Business is excellent. No ne, asi kámo. To jsou ty kávo ze začátku. Co si nakonec hodně, že půjdu a dotek, hej. Vždycky se spojuje ten příběh celý. Jaj? Mám stále co pro tebe. Big smile. Co ti tebe, kámo, tak nic. Ty vole, to už je tady? To už tady je sans, to už tady je tenhle prehovor, že jsem skoro na konci. To už je tady? Kámo. Co ty to je? Co to je napísané? Nevím. Talk? Wars? Bye. Ty víš, je 129 goldů, kámo. Junk food, 125, yes. To ti dá určitě to. Hápka je. Tisíc, you can better autograph vibe. Ha. Co ti trpe? A je hovno, neuvidíme se asi už. Jasné, Metatronův resort. Co tady? Hej, kom to já, creepy. No nazdar. Počul jsem, že jde do oného, do toho. Do jádra, kam zase těším na účast a hudbička. Jinak se netěším vůbec. Těžké to tam je. Krabík jsem. Kam co že nám I'm busy. Asi se vrátit stejně, takže jasně, jdeme. Mám čeru. Dík. Tady vím zkratku. Poznám zkratku, zkuším tady tým, nic ne. Well, here we are, jsme tu. Takže, jsme na konci, kámo, znova půjdeme za Asgorem. Ty vole, kámo. Ta cesta je skoro konce, ano. Musíš fakt jít dom. Aj, poznám ten pocit. A šel by moc to před sebou, kam mrtě fajtu a hovadin. Ten konec pacifistového Undertale'u je nekonečný, kámo, on je strašný. Možná někdy je lepší si zebrat to, co ti dané. Tady dole už máš jídlo, pití, kamarádů. Je to, co musíš spravit, fakt stojí za to? Sávo na to. Mám routine for ya? Nemáš šanou, co vyprávěš. Pověď ti příběh. I'm a sentry in Snowy Forest. Snowy Forest, co je? Tam nějaký forest u Snowdenu? It's kind of boring, sejít tam v lesi. Naštěstí, hluboko v tém lesi, jsou tady obrovské základné dvera. Čo, to je to, odkud se vyšli, ne? To vede do ruinoch, ne? Kámo. To je ten forest, jaj! Čo tam je ten forest, aby ty stromy, když jsme vyšli tam dole, a tam jsme po... Stretli sansa poprvýkrát.
Jo, zase šlapla tu paličku tam. No. It's perfect for practicing Dota chokes. So, raz. Jsem tam, jak vždycky tam prostě oné, knokujem. Jaj, a to za vás myslel, že pozoruje lidi, jak tam chodí, protože často tady vycházejí, protože prostě tady vycházejí té šluté, jak jsme my, ale každý zemře. Ale my jak hráč, tento, tak my přežijeme. Chápeš? No vždycky tam spadne někdo, raz čas, a Tori jeho zachrání, ale každý chce jít preč, jak my. Ale nikdo to neprežije, takže o to vychází lidé, jasně, takže je to do ruinu. A tu, že když tam dojde, že aj ty dveře znova, tak se tam můžeš spravit co si. Nevím, jaké doktor čouky, něco také si vidí nějaké video na YouTube. No, a zrazu, no, zase si šel tam dávat nějaký joke, a zrazu z té druhé strany čuju, že ženský hlas. Who is there? Jsem lekal to, napodobnil kam ten debil. Tutorial. Kdo tam je? Takže normálně, já jsem Raquel, nádobí. Nádobí kdo? Nádobí... velice špatný vtip. Prostě se začne spít. Je to nejlepší vtip, který čula za 100 roku. Takže já stále právím a ona stále se spěje. Je to nejlepší pozornost, kterou se kříběl. Potom po mrtě čoukoch rekne, teda zaklope a rekne klop klop. On rekne, kdo je tam? Stará lady, stará ženská. Stará lady who? Oh, I did not know you could yod. Yodel? Wow. Just to say, this one was extremely good. Vypraj se tam vtipí hodiny, další hodiny. 4 hours, prostě já říkal. Nakonec musel jsem odejít už. Papyrus. Hehehe. Co ti tedy vykrál? Papyrus může být dost... taký... protivný, když nedostane svou... bedtime story. Prostě pohádku před spaní. Takže ale řekl mi, že může se vrátit, takže jsem se vrátil. A znova. A všechno chodí normálně. Vyprávění špatných vtipů se zvěra. Je to super. Jeden den, ale já jsem si uvědomil, že všiml, že jsem se smíla. Opýtal jsem se jí, že či něco není. Pojď nám něco zvláštného. Kdybyš člověk před si tu dvěra někdy, můžeš mi něco slúbit? Pozoruj jich teda prostě. Varuj jich. A chráň jich. Robíš že pro mě? Včil? Neznášám robit sluby. Ale tato ženská je to její jméno, je to Toriel. Ale... někdo, kdo prostě má rád špatné vtipy. Has an interview you can't say no to. Prostě se mi nemohu povedat ne. Nevíš co vyprávím, chápeš nebo co vyprávím. Ten sub, co si mi řekl. Víš co by se stalo, kdybyže nic nerekne? Kejo. No jasné, neohradím jo. Dost nečekal. Když jsi ty debile ochraňoval? Však tady celou hru postáváš ty debile, já si nevím prostě vzpomenu jeden oný, který si ty pomohl ty hajzle. Že by se byl mrtvý, kebyže to není hovno. Bylo to pěkně, hnusně jsem nečekal. Že poví. Milo, když se to hrál, poprýka, když se hrál na trtel, když se to hrál na normal mod. Když jsem to všechno proskipoval, chápeš, že se nechce započovat z čelej prostě to chce, prostě. Když jsem vyčilovaný. Hej, trošku se rozvesel, pako. Prosím, robí píču z tej bejba. Běda ti.
Besides, tady mám prostě besides. Já jsem vlastně náhodou dobrou prácu ochraňováním tě, no ne! Já si fakt nevím představit kam. Já si fakt, možno před papírosem, hej, okej. Okay. Možno před papírosem na začátku. Potom jsem se vysral. Za tu dobu, co jsem já fakt neprotektoval, za tu dobu, jako ano. Jako, kuj se na sebe. Na sebe asi ani jeden tam. Dost krát jsem se brat, debile. Hej, co to mám znamenat? Co je špatně? Hehe. Well, to je všecko. Staraj se o sebe. Protože ti to, někomu na tebe fakt záleží. Kámo. Ty vole, ty co měvuješ celou dobu, alebo co ty se vyprávíš vlastně? Recepcia, jaká paráda. Ty chuté, jak už to vidím. Úžasnou recepciu. Jo. Tady. Dále tady je parády. Paráda fontána tu je, úžasná. Já už je to toho. A tu máme safe. Relaxing. Ta relaxující atmosféra tohoto hotela tě naplní odhodlaním. Safe. Tak už se netudoval, kámo. Stále mě nedostali. Co byte to povím něco? Vítaj v rezortě, máte to v rezortě. Hodle tu největší apartment má budova. Jinak nemůžeš si tady jen koupit klamburger nebo něco? Nechcela to náhodou hajit ta typka? Když tady stánek se mi zdálo, nevím proč. Další paramet. Yes, já vím. Ten elevátor do města není vde funguje. Protože... Ironic and special... Incident. Já jenom se Ironic and special raid. A room. Je to zajímá, co se tady ubytovat jsem ani neviděl. Kámo! Ty vole. Já tady můžu koupit roomku, hej? Tak to ukáž! Oh. Já to ovládám. Co je? To jsem já? To co kurva bylo? Jaká postelka, o ty vole. Je to lampa. Teda zapnout. To je všecko? Toho legendárna hudba, co mi povíš? Room service. There. To je moje, ne? Yes. To je dot. Co jsi taky ukrut? Co ti tady říkám? Jsi taky beggar, kámo, toto. Je to to je? No! To ono! Klamburger! Já se to říkal, kámo. 120! Kámo, what the fuck? Star Freight. Sell? So I saw that this is a happiness. I just try to survive. Ok, tak sorko. Have a spark. Může to refundnout? Chceme refund. Byla krpatá ta růmka, na hovno byla. Chceš mít kluč? To narobíme. Pokud opustíš svou olu, musíš se zapatit znova. Co ti drbe, kámo? Kde se... Postavené ty vole, tak v 19. storočí je půjde od tebe tady ty vole. A co mojich 200 Gček? Co jich 200 zlata? Your chair. Takže musíš aj stůl, aj svačku musíš rezervnout.
rezervovat, no tak. Pane restaurácia, ukoč mi to teďka už. Ještě raz pro jistotu. No, kočíme. Takže asi tak, zjistili jsme, že tady dá hotely zarezervovat místnost. Pohráli jsme, teda, porazil jsem Buffetta, velká věc, pará nevido, podle doby z Undertale, kdo jsem nehrál Undertale. A na budouce pokračujeme, když víš, že možná pokračuje, tam není žádný trblý boss. Těší se na to. Takže já si tak uvidím se u dalšího videa, to jsem čus.